Tohle jsem já. A tohle je celý server, který chce moji smrt. Jak jsem se do téhle situace dostal? Mně se dostalo, že jsi zrobil něco, co si robiť nemal. Ej, Dame, slíkni se. Něco připravuješ a vypadá to jako kanon, vole. Že jsi duplikoval? Za cenu jednoho tvého srdíčka dostaneš ochranu od naší strany. Já tě duxnu, kámo, já přísahám! Začneme hezky od začátku. Hned co jsem se napojil na server, probíhala válka o hlavu Shadowdana, ale trochu přeskočíme. Chtěl bych ti nabídnout jednu nabídku. Povídej. Naše nabídka zní, buď se můžeš přidat na naši stranu, což je tamhle ta velká dřevěná hranice, což je vlastně mé království míru, ve kterém si budeme všichni rovni a bude tam mír. A pokud tě někdo zabije v tom území, tak seš pod naší ochranou, čili ho asasinuje mafie toho člověka. A nebo můžeš být na opačné straně. Po chaosu jsem dostal na výběr, zda přejít na stranu míru, kde je hodně hráčů a všichni za hradbami chrání ostatní členy. Nebo přejít na stranu chaosu a znepřátelit si hned ty, které mám před sebou. Řekl jsem jim, že to proberu s kolegou a také, že probral. Dobrý Čau. den. Čau, ej, dáme, jak... Dostal jsem takovou nabídku, že půjdu tam za nima, jak mají takový hradby. Ty dřevěný hradby? No, Jo, tak klidně běž, oni to myslí dobře. Nebo jako, je to 5-6 lidí, který, no jako prostě chtějí mír, by se dalo říct. Jak bohužel, nemal. Pomož mi. Jdeme, nepomáhaj mu. Nepomáhaj mu, robou hrdě. Ok, mějte se, já se jdu domlouvat. Já nevím, co se stalo. Dobrá, no, ale kde jsou všichni? Dobrý. Oj, jdeme. Dobrý, ježiže, ty jsi nahlas. Ty jsi s náma, nebo? Já jsem přišel domluvit to, že budu s váma. To jsem ale nevěděl, co nastane a kdo stojí proti nám. Na straně chaosu stál Tendis, jeden z nejlepších PvP hráčů v Česku. Vatis, další ze silných oponentů. A potom housle, jako poskok samozřejmě. Strana chaosu zavítala na hradby bílé vlajky, aby urovnali spory se Shadowdanem. Z těch hráčů, co zůstali proti nim, zůstali jen 3. Jo, odešel jsem hned po tom, co dokončili svůj proslov. Abych měl lepší výhled a mohl je napadnout zezadu. Jen to neskončilo podle mých představ. Nějaká doba uběhla a napsal mi housle, že se chce sejít, jen já a on. Na něčem se dohodnout. Potom, co jsem dorazil na domluvené místo, na mě vyběhl zezadu. Tím mi zatrasil trasu a nezbylo mi nic jiného, než vyjednávat. Zavolal jsem si tě sem z jednoho prostého důvodu. Víš, co se stalo minule, že jo? No vím, co se stalo minule, ano. Já ti nabízím, aby se to už neopakovalo. Aspoň pro tebe. Za cenu jednoho tvého srdíčka dostaneš ochranu od naší strany. Já? Přidat se k němu? On nechce mír. Jako za cenu jednoho srdíčka, já těch srdíček nemám úplně na rozdávání. To je blbé. Už teď nejsi v dobré pozici, jdeme. Můžu si zajít pro něco, nebo schovat jako nějaký věci? To asi teďka nepůjde, jdeme. To smrdí. Zkoušel jsem ho nějak obelhat, s tím, že si odložím věci v bázi, ale nezabralo to. Měl lahvičky s rychlostí a zabil mě. Dobrá, jdeme do sypování. Díky produkci, která stojí za prd, tak jsem na tomto videu strávil něco přes 3 měsíce a Mini SMP už chystá další sezónu, kde bude spoustu nových věcí. Jako třeba tyhle bariéry, které mají nějaké ability a nevím, protože jsem si to nečetl. Slowness a strength. Dobrá, je čas se soustředit. Den 3. Ano, teď to je rozdělené podle dní a kapitol, aby v tom byl lepší přehled. Proč mě to nenapadlo hned na začátku, se mě neptejte. Zpátky k videu. Den 3. Po útoku od Housleho jsme postavili nový kryt. Bunkr, kde všechno mělo být bezpečný. Jen začala převládat panika a chaos. Trudy, jsi rád za svůj tým? Tohle Vůbec nejsem, kámo, co tady mám dělat? Já souhlasím, ale jdeme ke kockám, Dejte mi, jo, půjdem za nima a přidáme se k ním a budeme... Ahoj Joši. Ahoj, jdeme. Prý jsem s váma v týmu. Cože? Nesouhlasím. Já jsem vyměnil srdíčko. Nesouhlasím. Jejko, nesouhlasím. Nemůžu dojít na... Já nevěřím tobě. My nevěříme tobě. Dobrá, hele, v pohodě, i když mi nevěříte, v pohodě. Tak se mějte zase, jo?
Chce mi, no. Vím, kde bydlíš. Zabijeme ho. A jdeme, ty takhle! Každý My jsme slyšeli úplně všechno! My jsme slyšeli úplně všechno! Zabijeme. Ejdame, Jak jako zabijeme ho? Úplně všechno! Slyšeli jsme úplně všechno. Já jsem ho bejtoval. Okamžitě. Sedí si respawn, okamžitě. Ale proč? Vyspí se! Vyspí se hned teď! Na koho řveš? Na tebe! Na tebe! Dej si respawn Ejdame, okamžitě. já nevím, jestli si to uvědomuješ, ale já mám extrémní anger issues a jestli se teďka hnedka nevyspíš, já tě doksnu, kámo, já přísahám! Že to Dobře, je to jasný! Ejdeme, když to nejde jinak, tak 192. Já řeknu další čísla, dělej, dej se ten respawn, dělej! Já řeknu ty další čísla. Ejdame! Okamžitě! Dělej! Setni ten respawn. 168! Řeknu další čísla. Po vysvětlení, že jsem je chtěl zradit, ale zároveň, aby to nevypadalo, že jsem je chtěl zradit, tak jsem to dal vše do pořádku a ukončil se tím náš den. Den beru jako 2 hodiny, které jsme měli k dispozici hrát na serveru. Den 4. Našel jsem pár diamantů a byl čas se vrátit zpátky na povrch. Ale čo, mopa? Nejsme jako, že my 2 hodiny, ale prostě jako... Borci. Při cestě zpátky jsem uslyšel známý hlad. To byl Shadowdown, který domluval něco s nepřáteli. Shadowdown se domluvá s Fatisem a s tím... Jo, on mi to psal, já jsem to už říkal, že jsou u něj. No, tak jsou i u mě. Zkusil jsem je nějak obeplout přes vodní jeskyni, ale umřel jsem. XYZ. Stačí říct no ty čísla, my tam půjdem. Aha. No, já mám dost, kámo. Kámo, jdem. Získal jsem věci zpátky a vydal se na povrch k obřímu nápisu Mini SMP, který se ničil. Zhroutil se z toho, že je server ovládán špatnou stranou. Co? Počkej, je tady Ikim, já livnu grupku. U něho stál Ikim, ke kterému jsem měl pár slov, které neměl slyšet. Kámo, kde vzal Ikim věci? Slyší, ale nemůžu. Jakým to má od šepty. Ale veřejně nic s nimi. Dobrý, je tady Ikim. Halo? Já bych mu nevěřil moc. To nevěděl hubka, kámo. A jo. Ups. Ty jsi idiotka. Kámo, ty jsi idiot. Jdeme už mlč. Ne, co mám Majka. Ejdam se tím posral úplně všechno, co mohl. Jdeme už mlč, prosím tě, kámo. Ejdame, ty jsi utopil, kámo. Grifuješ to. Po rozesmání všech jsme se potřebovali někde ukrýt kvůli tomu, že jsme byli blíže, než jsme si mysleli. A kam jdeme? K šeptovi. Jdeme. Housle a vatis, bacha. Okay. Jeď, prosím, jeď. Já jsem Jenom je. Dopluli jsme k šeptovi a já si tam schoval jediné diamanty, které jsem měl. Hned potom došla návštěva. Kde? Housle a Vatis nějak zjistili, kde se schováváme. Schovejte se, hoši. Tak jsem v případě nouze nenápadně odešel o pár bloků vedle. Šepto, kašli na to, teď vysvětlíme potom. Naštěstí se nic nedělo a všichni odešli. Všichni až na jednoho, který tajil, kde je klíč k osvobození serveru. Šepta, já fakt vím, že to máš někde tady. Za prvé, nemám to a i kdybych měl, proč bych to měl tady? Tady, kde jsou všechny moje drahocennosti. Kvůli Kde tomuto argumentu. je takhle reverzní psychologie. Já vím, ano, to je totálně tvůj styl, chápeš? Všechno děláš pro všechny, chápeš? Všechno všem. Hele, ty to nechápeš. Nechápu asi. Ty si myslíš, jaký jsem svatoušek, ale ono existují knížky, ahoj retro, které na sobě mají červený nápis Curse of Vanishing. Ano. Šepto? No? Máme pokusy. Co je? Ale nemáme pokusy. Co je? Už to vidím. Kdo? Hádej. Někaj se na blbé, už to víš.
Šepta. Hej, dáme? Co? No, Ty gače. no, Už to vidím. kdo? Dogodím, šanzi. Je to je škoda, že zrovna končíme. No je nic, já se jdu spakovat do... Hej, neutíkej. Ejda mě nemá. Šepto. Šepta je nemá, já je mám. Retro, já vím, že lžeš. Šepta by je nevydal nikomu. Šepto. Šepto, pojď sem. Já si chci jenom popovídat. Ejda mě nezabíjaj ho. Aha. Já ho nebudu zabíjet, to mě zásobuje. Proč bych zabíjel dealera? Proč to jíš Sakiru? To je pravda, proč bys zabíjel mě dealera? Proč bych zabíjel dealera? Počkej, protože máš přístup k mým zdrojům, to není ten. Ejdeme, počuvaj. No ale to je ten důvod, že tě nezabiju, že jo, když mám přístup k tvým zdrojům. Počúvaj. No? Chceš počuť ten dôvod, prečo sme to skrývali? No, říkej. Bol to risk. Jednoducho. Jaký risk? No. Den 5. Po napojení jsem zjistil, že Šepta není na serveru. Šel jsem proto do naší báze nastřádat suroviny na dnešní dění. Dneska mám v plánu zbořit server. A bude to velký. Potom, co jsem vše potřebné získal, vypravil jsem se z báze, ale tu jsem uslyšel nějaké hlasy. Šepta není na serveru, což... Chvíli jsem je poslouchal. Já se jdem vyspat, tak daj mi chvíli. Okay. Já půjdu, protože mám... Hele, Šepta. Šepta, kde? Šepta je dole. Jdeme. Šepta. Ne, někoho, je tam nebezpečné. Proč? Čo tam mě čeká, jdem. Proč mají se mnou problém? Co máme proti Aidamovi vlastně? Aidam nás naháňal dole, na čo chcel. Aha. Nebylo to úplně milé. Takhle. Hele, jako Aidam je na 8 srdíčkách. Já jsem na 8 srdíčkách. Já jsem Kim na 6. bude navíc. Ty úplně nejseš v bojovný kondici. Když jsem těžil pod nimi, jeden z nich mě uslyšel. Ten Šepta. Kdo těží? To bude Šepta. Jde dole. Jo, no. Já jdem dole zkusit jíst. Já jdu s tebou, Já taky. jo? To mě málem prozradilo, ale šli za Šeptou, který se čerstvě napojil. A teď potřebuju udělat to, co jsem chtěl. Udělat si místo tady hlavně. To musí takhle... Co to bylo? To bylo fůbec, ne? A je to tajné, tak čubu. No, to tady prozkoumat. Nevím. Moped, Počkej, Šepta? Šepta. Hádej, čo som by the way našiel. Ja som zahrabal vo svojom kompu, já jsem našel... Jakože to nefunguje. Video. I když se nepovedl první pokus, 100% se musí povést druhý pokus. Že jo? Že jo? A nefunguje to. No dobře, to vůbec nevadí. Zkusíme třetí pokus. Yes, funguje to. viděl jsem tě. Vyjdeme. Ano. Co tady děláš? Postavil jsem stroj, který dokáže duplikovat itemy. Přesněji stringy, které jdou potom prodat za emeraldy, za které se dá koupit diamantový armor a nástroje. Něco připravuješ a vypadá to jako kanon, vole. Ne, není to kanon, je to v podzemí. Nech mě prosím vařit a nikomu neříkej, že jsem tady, jo? Dobře, ale na oplátku si chci vzít ty emeraldy. Ale vem si emeraldy, jo? To mi je teď jedno. Dám ti víc, jestli chceš potom, ale je jenom mlč. Dobře, já budu mlčet. No. Ale dej mi ještě golden apple. Těch nemám moc, jako. Dej mi ty golden apple, jinak to řeknu. Kolik? 2, jenom ti nechám. OK. Běž a už se nevracej. Máš štěstí, bro. Děkuju. Kdybych nebyl hodný, tak seš mrtvý. Ty vole, já jsem mental, ach jo.
Já nevím, jestli to nepřestěhuju náhodou. Já tady nechám fake bázi a budu to muset přendat. Že tady není bezpečno, pokud to někdo ví. Tady to nechám takhle. Jdu se přestěhovat sem. To je přestěhování. Dobrá, tak jsem se přestěhoval někam, kde to je dost dobrý, jenom potřebuji vědět, kde je východ. A podle mě tam je východ někde. Sem se potřebuji dostat. Takhle se to nepoloží. Já potřebuji na druhou stranu, aby se to položilo. Já potřebuji sem. Tohle vyměním, hodím to sem, tohle hodím sem, tohle hodím sem. Proč to nefunguje? To můžu hodit sem. Jo, takže tohle hodím takhle. A jak jsem to udělal předtím. Takže nůžky. Dobrá, já to nechám makat teda. Tohle můžu vlastně to. Ne, další chybu si nemůžu dovolit teďkons. Já potřebuji, ať odejdu. Dělá to extrémní rámus, ale. A tamhle. Batis. Nechám to pracovat. A mezi tím si půjdu nakoupit asi a doufám, že nebudu nějak sas. A ono to nejde slyšet ani tolik. To jsem chtěl. Už to neprodává. Další tady. Dobrá, takže mám 25 a můžu to investovat do čehokoliv. Nikoho jsem neviděl, můžu jít. Dobrá, kolik máme? Další 400. A mám pocit, že přesně tady... Tak tady, jo, tady jsou moje věci. 14 diamantů, takže si je beru zpátky. Já bych řekl, že by to stačilo, asi. Tak, když tak si toto nechám. Tak a můžeme jít. No dejme tomu, že už je hotovo, jakoby, protože už je 19:15 a v 8 se zavírá zase, tak aby se něco dělo tady. Tady to nejde, že jo, koupit, to už jsem vykoupil, tady jsou 3 dokonce, takže to mi extrémně nahrál do karet. To je další a 35 zatím. Jsou schovaní. Feather falling. Protection. Ale vlastně, abys... Čau. Jdeme? Ano. Co tady děláš? Jak jako co tady dělám? Já jsem byl ten, který tady začal psát na zdi, mě nemůžeš vyhazovat. Já vím, ale jako... Já jsem šel akorát pro farmy, hele. A enchantnul si armor ještě. Ok, já tě nechám být. Čus. Jedu za ní Co dělají všichni vůbec? Všichni? Nevím, my avkujeme. Co děláš srandu? Ach jo, takhle to vidíte. No. Já jsem se snažil něco zajímavého udělat a dostával jsem za to hejt, ale oni si budou avkovat, no jo. Já vím, pro co se musím vrátit. Já mu nevěřím, jaký můj. Oni jdou sem. A oni ví, že jsem tam byl. On byl u nich a já se schoval jen tak. 100% řekl, že tam nejsem. Batis? Moc ti jde pomoct. Čo mi jde pomoct? Hádaj, čo? Hádání jdeme? No. On nevraj dole, ale zmizel. On bude někde dole, si myslím. Tak já mě prostě... Já se tam musím dostat předtím, než se cokoliv udělá. A už mám jenom 7 minut. A já ani nevím, jestli mě chtějí jako mrtvýho nebo živýho. OK, chat. Nemůžu nikomu věřit, všichni jsou proti mně. Za tím tunelem. Může být kdekoliv, kámo. On se zastavil. Ahoj, Adam. Čau. Čo tu tak shiftuješ? Nevíš, proč mě hledali? No zrobil si niečo, čo si nemal robiť. Ne, já jsem nedělal nic právě. Mne sa dostalo, že si zrobil niečo, čo si robiť nemal. A jako nic konkrétnějšího. No, že si duplikoval.
A kdože mě chtěl? Ja som ťa chcel. Ty jsi mě chtěl? Áno. Jak se to k tobě dostalo? Ahoj. Dostalo sa to ku mne, dostalo sa to ku mne. Aj? Neviem. Co se to tu děje? Taková maličká sešlost. Malička tam. Ahoj kluci. Au. Proč? Strider. A už nedělej zlobiny, jo? Já jsem nic nedělal, ale někdo na mě udělal boudu. Hej, jsi asi udělal, když před tebou stojí celý server a chceme. No, asi. Přiznej se, Iname, přiznej se. Co jsi udělal? Dáme, kdyby mám kalhoty, Joši? Nemáš kalhoty, jsi nahej. Já mám kalhoty, Děkuju. Tak máš kalhoty, no. Jejda, tak už to je moje. Už je dáme minutu přes čas, já myslím, že to vypne. A jo, minutu přes čas, borci, tak já vám doufám, že se vám tohle SMP líbilo, pokud ano, tak jdeme, konec. Čau, jdeme. Já se jenom připojím, mám polovinu hápka. Dáme si jde do lodičky, ne? Ach jo, Ahoj, Ejdam. co se mnou chcete udělat, jenom se napojím. Znova sme vyhrali. Co jste vyhráli, já jsem se teď napojil, hele. Všetko, aj bez Tendisa. Všetko. OK, a je nějaká možnost, abyste mi vysvětlili, co se děje? Mám ti to vysvětlit? Vatis radši. Dobře, a ty si No, kolej. neviem jak, pripojili sme sa na server, ja som tu minule nebol a chcel som to sa pomstiť za to, že ich zabili a zobrali Netherite Armor. Takže tak dajak a potom sme prišli, hodil som si potky, všetkých som vyzabíjal a mám teraz Netherite Armor, okrem chestplateu, keďže to ten Disovi prasklo. Takže tak, dobrá. Chápeš ma, ne? Jo, chápu. Čo sa bojíš, že idem? Neboj sa. Nebojím se. Čo to ničíš? Prečo si to zničil? Polož tam, daj tam. No, co to vymysleli, ty vole. Dobre, chlapci? Uteklo zvířátko z krabičky, vydeme. Chlapci? Matez, tu poď. No Matez, vole, kam mám jít zase? Matez. Tak chceš zabít mě, nebo Ejdama, nebo koho tady chceš zabít, vole? Matez. Čo? Je tu strašná už na tom serveri, všetkých som vyfajtil. Neviem, čo mám robiť. To je kokos, play, vole. Housle to dipnul, klasika. No neutekaj už, neutekaj. A co mám dělat, jako podle tebe mám se nechat zabít? Tak poď fajtiť. Ne, dát ti moje věci. To už nedáš, neutešiš nikam. Housle ťa zradil, pozri, čo to je za kamaráta, utekol od teba. No Housle utekl, protože nemá co jiného dělat, vole. A ty si neutekol. Mal fajtiť s tebou. No já bych rád utekl, ale někdo chaseoval mě těma perlama. No zabij mě Vatis, to se děje, ty šašku. No tak ideme. Joj, tak druhé kolo, dobrý, no, vole. A co Housle, ten to jako dipnul úplně? Housle sa vyslal na teba. No, to jsem zjistil už taky. Jo, tak jo. Tak jo, děti. To baví ešte? Ne. No, dobrý, vole. Neutečeš! Kolik vás tu je, vy šašci? Co se tu děje? Jak se to trochu píchnout, nebo co se děje? Jo, já bych chtěl do bloku píchnout. Trochu víc bych chtěl píchnout. Ale ne mečem do prdele od 2 týdna. Jdeme. Sadaj tam! Dobre. Zavez ma tam, Shadowdan. Povolávam ťa, zavez ma tam. On ti dělá jako taxikáře, nebo co ty vole? Ty mi děláš taxikáře. No já ti dělám taxikáře, ale to mi nevadí, ale... Tebe bych klidně takenul, ale Vaty se mi moc takeovat nechce teda. No dobrý, vole. Přesně to, o čem jsem mluvil, kámo. Vaty se mi prostě takeovat nechce. No dobrý, vole, idioti. Ale prostě loďka, kámo. Ale dobre, už neoplatí sa ti utekať, tak či tak zomreš. Mates.
Já ti dám mates, vole, nech mě na pokoji, ty šašku. Dobre, ďakujem. Oj, on išiel dole? Jo, někde dole je. To je Ne fakt, co se to stalo? Čau. Co dělat? Yes, ty Co se stalo? Nevím. Dej mi vteřinku. Do prdele, to byla perla, že? No do prdele. Ej, dám do toho, neboj sa ty ničoho. Borce, jdeme s ním. Ne, šedu dám nechaj. Hej! Ty vole! Ej, dám? Co děláš? Co je? Chilluj. Klidni se! Chilluj, šedu dám si mal nechať, nevadí. Kamo. Ja mu to vrátim, keď takto střídí. Já jsem je viděl spolu ve Voiceu, tak jsem zautočil. Shadow mi práve dával info. Mám pre teba takú nabídku, alebo jak sa to povie, neviem po slovensky. Čo keby, že spojíme naše dve hlavy a ovládli by sme tento server ešte viac, ako ho ovládam ja teraz. Souhlasíš? Ano. Takže potom, co jsem se přidal na stranu Vatise, tak jsme zašli do Nédru se porozhlédnout, kdo tam je schovaný. Je tady Ejdam. Našli jsme tam Shenzio. Tak Lucí. Ahoj. Který ho čekala smrt. Já to mám vědět. Kvůli tomu, že spolupracoval s nesprávnou stranou. Tím se přišel tady. Do píči housa, kdybych mu řekl, že posílám pozdrav od tebe, tak tady chcípnu ještě. On se tady rozmazoval s těmi... Jo. Tak si pojedu. Díky moc. No. Vrátili jsme se do normálního světa a Shadowdan se mě chtěl dotknout. Jdeme, stůj. Kam stůj? Jo, a potom jsem vytrolil mopa. Já bych ti řekl jako takovou maličkatou věc, ale nevím jestli jako budeš šťastný o tom. A co pak? Proč pak si to udělal? Ty jsi asi neviděl, čím jsem ho zabil. Rukou. Ano. Hitni ten armor stand, prosím. Proč? Jen tak? Já tě prosím o to, aby si ten armor stand vyhnul. Okay. Co si myslíš o tom, že jsem ho dal na hit? Rukou? Jo. To bylo rukou, že ano? Ano. Co pak si objevil, Ejdame? Víš, co jsem objevil? Běž tamhle na to, na pevninu. Neskoušej to na mě. Ale musíš zahodit ten štít. Zahoď ho, normálně ho zahoď. já si ho sundám. Ne, zahoď ho. Mohu si ho ponechat prostě jenom? Jako, Jo, tak ho zahoď vedle sebe, ale prostě zahoď ho. Pardon, to nechci. Pardon. Já si fakt jako teď, já budu držet torčky prostě. Bobe. No. Zahoď ho. Správně, vidíš jak to jde. Můžu? Můžeš. Nic se nestalo. Byl zapálen! Pro spásu postup následující. Pro tento proces bude potřeba item, který ví, kde se nachází jen jeden člen. Do item frameu vložte ty nejstarší netherite kalhoty a 12krát s nimi v item frameu otočte. No ok, ale tam to je nový, tou prostřed. Čau? Náhodou 2 nevypečený debrisy a 4 diamond bloky. Nemám. Docela by to bylo potřeba na záchranu světa podle té cedulky. Ale pokud chceme utíct před zkázou, tak ty cedulky tvrdí, že bychom měli spolupracovat a oživit Retra, aby nám dal ty kalhoty. Na to, abychom se zachránili od toho, co se tady děje, což asi úplně nebude dobrý, když se tady podíváš. Tak jakoby, já bych řekl, že bychom měli jako spolupracovat. A cože potřebuju na to? Potřebujeme 4 diamond bloky a 2 debrisy a zbytek mám. Máme revivenout Retra. Můžu hostného revivenout? Predaturka, Retra, nebo Frantu? Housle už je vybanovaný. Housle umřel, Housle, úplně. Takže Retra, jo, jste říkali? Jo. A kam dal housle své srdíčka, že on jich měl dřev? Kam dal housle své srdíčka, jako? OK, kde je Retra? Nevím. Musíme rychle najít. On je prostě jo, spál. jdeme, pojď sem. Máš nějaký jídlo ještě? Díky, dobrý, já mám jenom dvě jabka. Nemám u sebe víc. Tak to máš. Máš víc?
Já můžu tady koupit, že jo? Aha. Pak ho zabijeme, jo, zase. Ne. A retro! Ty jsi mě chtěl zabít, ty jsi mě zabil. Ej, dáme, opovaž se. A on mě zabil. Ne, Jo, to je pěkný. Jo, já mu nic neudělám. Jdeme. Co je? Já to nechci, retro, vem si to. Já si ho klidně vemu, dej mi ho. jako jestli nechceš ten Ne, v pohodě. Počkej, co tam je, kámo, úplně rando. Co kámo, co dělá? Kámo, nechte mi. Boj si. Jasně, že to bylo pod šeptovou bázou hnedka. GG. Retro, pojď. We found them. Jdeme. Pome. Dobrý, já Vítězná hudba, beru ji sebou. Kámo. Berí sebou. Beru ji sebou, jdeme. Dobrý. Jdeme. Přeští se na odplesk tam, ty vole. Už to roztáčí, je to gamba, Točí. Kolik jsme vydělali zatím? Máme, hoši, máme. Nice. Wow. Nejlepší gamba. Jdeme na to, hoši, jdeme na to. Bet. OK. Tak hoši, jdeme na to. Až po vás, pánové. Až po vás. Dobré, danke. Vítězná hudba. Let's go. Hudbička. Let's go, vibe. Soundtrack. To je insane. Wow. Můj bože. Jak to mě zničil aspoň jeden krystal ložník. Oni už jsou všechny zničený? Nejsou. O, mám jeden. Dobré. Perly. GG. Crazy. Mám to. Hoši, vy jste insane, ty vole. Jdem za ním. To je ústí tady. Mám málo. Dávám mu. Dej mu. To zabijete, kluci. OK. Máš dobrý armor, Trody. Pěkný armor, šéfe. Aha. On se zabije sám ten drak ještě, vole. Yes! Jo, ten Pěkně. Ten dis má obrovský pet. To jsou masivní vraždy tady tohle. Co se tady děje, kurva, chlapci? No Máte nic. battle? Jdeme. Halo tady. Jak ten Mates to lutí tady. Já tak jako proberu, ne, když už, ale... Nazdar, My jsme spolu! To je Kyňo. Ježiš. No. On neměl nic. A kde jsou všetci? Oni už zmizli. Oni Uvolnili utekli sme asi. celý ono. Ideme po ono, ja by aj asi Fotečku? litru, chlapci. Idem si po litru. Fotečku? Ne, fotečku bych nedělal. Fotečka má to. A mám přesně 69 levelů, oši. Nějaký enderperly. Jo, oni šli nahoru. A i když on má jenom pro trojku, no to je jedno. Nahoru, jo. Asi jdem. Co to je, já to Co do mě nechci útočí? trojku. Kámo. GG, Borec ho vyprul prostě. Kámo. One tap. Kámo, ten kluk. Chudák Drivex, takhle si to nezasloužil. On má nějaký kámo secret beef s basketbalisty, ty vole. Chceš perlu? Nebo máš? Já jsem si vzal jenom blok, nemám u sebe teď. Já se docela bojím, že mi tam někdo shodí potom. Tam nic není? Ne, tam Dobrý, nic není. Jsem si říkal, že to zkusím. Proč jsi na mě zautočil? Já jsem kámo šel, prostě, mi napsal Vatis, jdeme je zabít. A já jsem říkal, jo, hodil jsem potky a šel jsem pro první, kterou jsem viděl. A jsem byl zlo. Haló? Proč mi utek... tam už budou, ale... Oni to viděli, to prostě mě to viděli. Jo, jsou tam. Stavíš se k tomu. Po vylutění jsem získal šalker. Tady máš Česku vlastně, to můžeš vzít. No to... Hodil jsem šalker. A jo? Pitch. Let's go, šalker. A šli jsme zpátky do Overworldu. A jsem tam také. Kde jsme pohřbili jednoho člena. Trodyho. Díky, jdem. Čau. Ejdám? No, Čau. Jdeme. Pozri se na tuto studovku, jo? No. Však měl 20 hápek. Kam to ste nezahraj tu vegetě? Buď existujú, alebo sú mŕtve s ním. Jenom takom, moja misia vôbec nebola tie gate zničiť. On je ale zničil. A so sebou. A nevieme, či je ešte zničil. Čak, ale gate môžu existovať. End je otevřený. No, end je otvorený, to je na hovno. To není dobré. End tu nemá existovat. Retro. No. Nikdy to nešlo o gatě. Kamo, reálne som jediný, kto chápe tú silu. Ideme, tie gate. Takto, Šepca zobral tie gate, Šepca je ukradol. To sa malo stať. Potom sme ich chránili. Kvôli sile, aby je nikto nemal. Potom ale sa stalo to, že ste ma revivili a chceli, aby som je tam dal.
A to je to, čo sa nemalo stať. Len sa nemalo stať. Tieto rokliny sú kvôli tým gatiam. Tí gati nemali existovať, end nemalo existovať. Nič nemalo existovať. Všetkému ide o silu, ale niekomu ide o ten svet. Tým, že tie gate existujú, tak ten svet sa bude starať ešte viac. Ale tým, že neexistujú, tak sme v pohode. A my nevieme. A to je ešte jedna vec, že ja som nemal zničiť, ale Trody je zničil. Takže nevieme, či tá sila ešte existuje. Asi je zničil, to nevíme. No, bude on zničil, alebo je nikto nezničil. Zistíme, že sme v piči, keď sa toto ešte zhorší. A my už nič nebudeme môcť spraviť. Cenite si všetci? Toto je pohreb pána Trodio, hráča, legendy a záchranca tohto sveta. Jeho cieľ bol jeden, a to je jednoducho, aby bol tam najsilnejší, aby mal tú silu. Ako my všetci. Ako my všetci. Lebo ja som chcel tú silu. Takže všeobecne tie konflikty a chaos je len kvôli tomu, že každý chce tú silu a potom, keď sa tu začalo srať, tak nikto nevedel, čo sa deje. Všetkým to bolo jedno, nikto robil akoby nič. Potom ale sa zistí, že tie gate existujú ešte. Šepta, poď sem. Ja a Šepta sme tie gate celú dobu skrývali. Pretože sme nechceli, aby tú silu niekto mal. Chceli sme, aby tá sila neexistovala. Chceli sme to zničiť, lebo sme vedeli, že sa môže stať. Ale len kvôli tomu, že tie gate existovali, tak sa to tu furt srali. My sme tie gate nemohli zničiť kvôli chaosu a krvinám, ktoré sa tu diali. Potom ale niekto zomre, ja, a začne to, že ideme do endu. End je zlý nápad. Potom sa to obetoval, takže sa pak zabil, takže to už nemal na to silu. On pak nechcel. On to vzdal. On to pak sa vzdal, lebo on to už nechcel byť kvôli tomu, že to je samý chaos, že to sú samé bitky. Kvôli sile. Tie gate by už tu nemali byť. Nevieme, či sú. Nevieme, či to aj on je. Možno to ešte je. On to smrť mohol pieknúť, ja neviem. A pochybujem. Uvidíme, čo to začne chaos. Keď nie, tak sme v pohode. Keď to nebude chaos, keď spawn bude v pohode, tak vieme, že tie gate sú zničené. Keď ale začne ten chaos, tak sa musíme spojiť. A musíme to už skončiť. A na budúce to skončíme už. Takže navrhujem, keby tu začal chaos, tak musíme sa spojiť a zničiť to už navždy. Súhlasíte? Amen. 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 Já bych rád něco k tomu přidal. No potom. Dobrý den, pánové a pánové. Mě jmenuje Andrej Babiš. Mě můžete znát jako Eidama, takový nepodstatný článek tohoto serveru. A chtěl bych říct, že jsem Trodio znal hodně dlouhou dobu a je mi opravdu líto, co se mu stalo. Tohle si nezasloužil, ale život jde dál a věřím, že stane z mrtvých. Kdo to chrápal teď? Dobrá, to je snad všechno. Sundal bych si i za chestplate, ale mám tam kurz of vanishing, takže se omlouvám. To je všechno. Ako ešte vidíte, tak to je Kuka. A aby som to ešte všetkým vyčaslil už naposledy, tak ako tu začal chaos, tak ten chaos začal kvôli tomu, že tu existovali tie gate, lebo tie gate mali silu. Kvôli tej sile sme tie gate schovávali. My sme nevedeli, či ich máme zničiť alebo niečo také, ale bol to náš plán. A my sme nevedeli, ako ja ich zničiť. A teraz sme tu, že nevieme, či sú zničené alebo ešte existujú. Nevieme, či Trody je zničený alebo existuje, my nevieme nič. Môže zasať hocičo proste. Nevieme, čo zostane. A chcel by som týmto ukončiť ten pohreb. Dúfame, že sa nesajú žiadny chaos, že bude mier a kľud. Keď se někdo ještě něco povedat, tak může. Já půjdu ještě něco říct. Ještě jeden ze členů nás opustil. A myslím, že ho tady nemusím zmiňovat, protože ho všichni znají jako toho bezcitného vraha. On spadl. Ale doufám, že tu chybět nebude, ale myslím, že se někde dívá. Ahoj, já tě mám rád, housle stále, ahoj. Máme to houslemu. What is? Máš ještě nějaký? Čo, Elite 3? No. To pojď ono, já mám ještě dvoje v Ender chestke. Já mám Enderbednu. Máš, to daj. Ale nemám Silk Touch, to má dík. On dojde. A jsme nie. Potečku?
Fotečku, chceš fotečku? Pome si fotečku za trávy. Fotečku za trávy. Bum, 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 bum. Wow, čo to? Máš elitru aj tam? Co? Jo? Počkej. Jo, no kámo. Borci, já nemůžu mít elitru. A jo, on má ten kresov. Ten kresov, fighting, ježiši, no. Nejdeme, já tě vysvobodím, chceš? Ne, nechci. Nech ho tam. O, už je tady. On je zpátky. Tady je něco špatně prostě. Jdeme. Jdeme, to bylo vždycky varování. Někdo pak si nepokopil, že tie gatě jsou nebezpečné. Je čas. Nemusíš to dělat, víš o tom? Nemusím. Retro. Ako to asi tu silu zastavíme? Obětuju se. Ja sa mám obětovat. S něčím, čo má silu. Já tu sílu uschovám na později. Bude se to hodit, věř mi. Tu sílu, kterou mají oni, to nesmí získat, chápeš? Pozri sa. Že tie netheriteové gatie boli slabé. Myslím si, že aj toto vajíčko je slabé. Ľudia chceli chaos. Ten chaos mali. A ten chaos musíme fixnout. Ten chaos musíme ukončit tou sílou, kterou držíš v ruce. Ta pôvodná sila už je dávno zničená. Nic není zničený. To je jediná osoba, ktorá dokáže pochopiť tej sile. Ale nikto to nevie uschovať. Každý tú silu chce len pre seba, každú silu chce použiť. To už nemá zmysel. Všetci ten plán vždycky doserali. Ja už nikomu nemôžem veriť. Ja nemôžem ani tebe. Nikomu. Ten plán bol to zničiť. Ja som to mal zničiť. Ja som sa mal obetovať, nie Trody. Tým, že sa Trody obetoval, to sa ešte viac môže doserať. Tie gate, môj pôvodne šepta. Áno, ja šepta sme je schovávali. Prečo sme je schovávali? Kvôli hráčom. Aby tu silu niekto nemal iný. Hádaj, čo zostalo aj tak. Vidíš to? Nemusíš to dělat. Ale já musím. Je druhá možnost vždycky. Jdeme. Časný. Co jsi tam hodil? Máte, čo som vedel. Co jsi tam hodil? To čo chceš. Takú tvoju silu. Ľudia ako ty chcú len silu. Já myslel, že hrajem na stejné straně. No čo ide tebe?